vaše obavy. Hudbu, chlapci? Kapitán bude zase zpívat. A... Na lodi sami se po moři plujete, to se jeden musí bát. A je teď na místě, aby řekl parta štěstě, nejste snad. Opičák moří bát vás trapů zbaví, te ty ženy dcery puste z hlavy. Kdo sem důstojníku prozrať smíš? Střevo kapitán! Je tak hrozně velký, chrupatý od včelky, dřev jde před ní, věk tak se před ní loupit musí. Bananu drsi! Vrát se moří zvaší, než jde jíst! Jsem svůj! No jo. Jsem primát, pirát s bandou svou, mý bukaníři chrabrý jsou, všem těm troskám zmejvalo důpár. Jen pár! Nás zachránil! A vlnám vzal! Jsme dlužníky, nám život dal, když nesejme vás, tak tu i vám. Život daroval! Zabít je? Já? Ne! Teda určitě ne tohodle mamuta, mohl by se hodit. Pracky pryč! Ale dál. Tady jsme na lodi, jako nůž plujeme kramy ledovými před. Přidej se, bude líp. Tohle ber. To je ty. Pravdych to hned. Světe ke dnu nejste hloupí, co žije ten, kdo umí loupit. Na to já vždycky byl jsem expertem. Říkám, že? Kradom jednom kuse. No my už budeme muset. Lolita. Ticho, já se neptám. Ale no chodí. Tam, kdy se to hodí. Nevojácný, bezchybný a lidio obí. Zkrátka primár. Jsem já! Kdože? Nesmustva! Ten já jsem já! Bože, hezké, pane!